Nazdárek, píši Šmorové. My jsme kapela Dis. A zdravíme vás tady z Roštín. A chceme vás pozvat do Roštína. U Kroměříže. Kde borostujeme nějaký čarodějnice. Takže kromě říže uroštíme nějaký čáry. Máme, že máte připravený rošt. Protože jsme kapela kouzelná. Máme pro vás ukázku našeho umění. Čáry, máry, fuk! Tak nazdar!